Tak třeba filmy. Úplně nás popletly stovkami stále nových a různých symbolů lásky. Od prvního filmového polibku v roce 1896 se každý rok objevuje nový a vylepšený model. Tak toto byl upír. Sestry Gishovy. Miláček Ameriky. Henry Ford. Šejkova nevěsta. Ta pravá. Platinová sexbomba. Páni. Sportovní typ. Betty Davisová. Švédský ledovec. Vyzývavá dáma. Modrý anděl. Korver Super Spider. Morová. Bardotka. Liz Taylorová. Sofia. Ferrari. Farina. A Jumbo Bazoom. Každý symbol lásky na stříbrném plátně pulzoval životem. V 10 000 stemnělých kin si svět mužů a chlapců myslel, ano, tu bych miloval. Tu bych určitě miloval. To je ta pravá. Tu chci. Nebo tamhle ta. Ta bude moje. Až na to někdy budu mít. A někdy bylo těžké rozeznat stínohru filmu od slasti a tragédie skutečného života. Skutečné kouzlo filmu spočívalo v jeho schopnosti předávat zkušenost. Nemuseli jste sehnout z místa a žít. Život nebo jeho rozumná napodobenina přišel za vámi.